Krásné nedělní odpoledne, přátelé, na pravém jihočeském rádiu Orlík. Ladíte a posloucháte pořad Na vlnách Orlíku, kam si zvu známé a zajímavé osobnosti. A dnes je mým hostem herečka, dabérka a úžasná žena Jitka Sedláčková. Jitko, ahoj. Ahoj. My si dnes povídáme trochu netradičně, nepovídáme si ve studiu, ale povídáme si v táborském hotelu Nautilus a povídat si budeme nejenom o životě, ale taky o dobrém jídlu. Proto i na tom prostředí a okolních ruchách to bude trošičku znát, ale jde o to, abychom navnadili atmosféru a tak trošičku vás naladili. Jitko, ty sice nejsi pravá rodilá Jihočeška, ale v jižních Čechách se občas vyskytuješ. Prozraď, co je cílem tvých cest. Tak já jsem rodilá Pražačka a jsem na to pyšná. Jsem pražský patriot, ale u jihočeského Pacova jsem měla chalupu, měla jsem to tam moc ráda, i když Pacov dřív patřil k Vysočině, tak pak z něj udělal jihočeský Pacov. Mám hrozně ráda město Tábor, vždycky jsem měla ráda jižní Čechy, vždycky jsem ráda jezdila do jižních Čech, asi jako každý Čech. A mám teď k jižním Čechám, řekněme, znásobenou lásku. Zaprvé jsme ve městě Tábor, jsme v krásném starém domě, v hotelu, který má velký šmrnc a úžasnou partu lidí, kteří nás obsluhujou, postarají se o nás. A je tady Martin Svatek, šéf kuchař, který nám nabídl dnešní menu. A mám k tomu vztah, protože jsem patronka českého olympijského gastronomického týmu a Martin je jednou velkou součástí tohoto velkolepého spolku nejlepších českých kuchařů. A já jsem tady moderovala o prázdninách, nebo ne moderovala, ale byla jsem součástí jednoho tréninkového večera, kdy jsem opravdu zažila kulinářské hody a kulinářské hody spíš kulinářský orgasmus. Takže k Táboru mám vztah přes taky divadlo, protože tady často hrajeme s divadlem pod Palmovkou. No a jižní Čechy samozřejmě jsou spojený se Zdeňkem Troškou, s tím, že jsem dostala takovou hezkou, řekněme střední roličku ve filmu Babouřesky. Jsem za to moc ráda. Já si vážím toho obsazení, protože to natáčení bylo neuvěřitelně milý, lidský, krásný. Byly to Lurdy na psychiku, Zdeněk je strašně hodnej. Je to velice vzdělaný a milej člověk. Je prostě hodnej. A to je pro mě daleko důležitější než cokoliv jiného. Já věřím, že ten film bude mít diváckou odezvu, že se lidi budou smát. A vlastně, když se lidi smějou, tak je to asi to nejlepší. A když mě někdo z tvůrců významných režisérů řekne, ty už si u mě nezahraješ, protože si hrála ve filmu Zdeňka Trošky, tak já na to odpovídám, já jsem si u tebe ještě nezahrála. Druhá věc je ta, že mi to třeba řekl v Karlových Varech režisér, který zatím natočil dva filmy a myslím si, že do konce svého života, vzhledem tomu, že mu je, já nevím, 55, natočí ještě jeden. Takže myslím si, že jestliže on mě neobsadí, nebudu ho jmenovat, protože nechci dělat zlou krev, tak to mě taky vadit nebude. Víc by mě mrzelo, kdyby mě dál neobsadil Zdeněk Troška. Ať si na to každý udělá svůj názor. Takže jde o film Babovřesky, který by měl mít nebo bude mít v únoru premiéru. No Jitko, ty jsi mi vzala všechno z úst, v podstatě si odpověděla na úplně všechno. Ty jsi říkala o gastronomické orgii v podstatě, jdeš na to přes jídlo, nevypadáš na to, ale svým způsobem ty jsi vždycky nebyla úplně takhle štíhla. Bylo to způsobeno z jídla, anebo tam byly nějaké jiné věci? Tak je rok 2012 a celkově jsem zhubla 26 kilo. Není to způsobeno ničím jiným, než tím, že jsem se viděla v seriálu Ulice v prvních dílech a řekla jsem, že nechci být součástí obludária, protože když jsem se viděla, tak mě opravdu nebylo ani snad do pláče, bylo to tak naskok z balkónu, protože jsem si říkala, to je fakt teda strašný. A necítila jsem se ještě ani tak stará, takže jsem si říkala, že mě, protože já jsem ve svém životě, když se rozhodnu, tak většinou ty věci dokážu, tak jsem si říkala, tak tohle teda ne. Mrzela mě jedna věc, že jsem si vždycky říkala, že vlastně člověk žehrá na to, že nemá příležitosti, ale když je nemá, tak se má připravovat na to, až ty příležitosti přijdou. A já jsem na to připravená nebyla, leč jsem usilovala o angažmá v seriálu Ulice skoro 3 roky. Neusilovala jsem tak, jak by si mohl někdo myslet, že jsem stíhala režiséry, producenty, ale prostě jsem pracovala a zvala jsem lidi ze seriálu Ulice, kteří mohou rozhodnout o obsazení na svá představení. Svou roli v tom zahrála pohádka o dešťové víle, kde byl producent, tehdejší producent Ulice Michal Reitler.
a tam jsme si nějak začali povídat o možné budoucí spolupráci, která ovšem přišla od premiéry Dešťové víly za 3 roky. A je to taková zvláštní maminka, velmi zvláštní maminka, nepříliš sympatická divácky, nicméně, aby byla ještě odporná a tlustá jako prase, tak to si myslím, že nebyl ani záměr snad autorů, i když producent mě velice za mou tloušťku pochválil. Když jsme přišli nakupovat oblečení a vyndali 40, 42, 44, až ta 46 byla jakž takž, tak tam jsem si řekla, to je můj konec. Jak já vždycky říkám, on to není konec, ale on to může být i začátek. A moje tloušťka nebyla způsobena obžerstvím, ale v podstatě psychickou nepohodou, tím, že jsem žila 3. rokem sama se synem, s tím, že jsem prodělala nějaké hormonální léčby po prodělané operaci rakoviny děložního čípku, tím, že jsem řešila, řekněme, ne stresy, ale nepohodu jídlem, tím, že jsem se zavřela v bytě, nechodila jsem mezi lidi, vždycky jsem se lehla do postele a najedla jsem se a usnula, vypila jsem. Takhle, posluchači mě neznají, když řeknu 6 litrů vína, tak je to třeba litr. Já prostě všechno přeháním. No a tak, když jsem se viděla v té ulici, tak jsem si řekla, že s tím musím něco dělat a byl Silvestr, byl nový rok 2012 a já jsem měla takovou kocovinu 1. ledna 2012, že jsem se najedla až 8. ledna. Já když něco dělám, tak to dělám pořádně. No a za těch prvních 8 dnů jsem byl sešup, já nevím, třeba 5-6 kilo. A pak se mi to stalo takovou hobby, že jsem začala hladovkařit, což já hladovky mám zase zprostředkovaný od Jaroslava Duška, takže to není jen výmysl z mé hlavy, ale řídím se knihou Hladovkou ke zdraví. No a tak jsem si třeba držela jsem hladovku v pátek, v sobotu a jsem říkala, tak když už si nejela v sobotu, tak v neděli už taky jíst nebudu. No a v pondělí jsem si říkala, no tak si nejedla v neděli, tak co by si jedla v pondělí? No takže prostě takhle to došlo tak daleko, že jsem prostě za asi 3 měsíce měla dole 20 kilo. Šlo to strašně rychle a najednou jsem se začala líbit mužům. Já už jsem na tohle to zapomněla. Já jsem si myslela, že už se líbím jenom dětem a psům. A najednou jsem objevila opět kouzlo toho, že žena je žena právě proto, že je křehká, milá, hezká, upravená, může být i vtipná. Ta jemnost spočívá právě v tom váhovém úbytku, v tom, že se může hezky oblíknout, že může zvýraznit to, co je na ní hezký a schovat to, co se samozřejmě to ženské tělo dostává za ten život zabrat, takže jsem si zažila svý. A říkám, to tělo není dokonalý, ale dostala jsem ho do fáze, kdy je ještě ukazovatelné, což jsem zjistila, protože jsem dostala nabídku nafotit lehce erotické fotografie, to byla další výzva, to jsem se dozvěděla v březnu, nafotila jsem je v červnu a myslím si, že to dopadlo dobře. Samozřejmě pomohl mi Photoshop velice. Ale myslím si, že i bez Photoshopu to bylo pro mě velice překvapivý, že jsem romantická, křehká, že nejsem prostě ten buldozer smějící se, který furt někde akorát řve a je hlučný a robustní. No a začalo se mi v tom líbit. No a navíc ty hladovky způsobují to, že máte daleko jemnější čití okolí. To znamená, že když nejíte, tak vidíte barvy jinak. Slyšíte zvuky, které normálně neslyšíte. Jste citlivější na vjemy. V tom se mi zalíbilo. No a teďka už to nepustím, prostě teď už si tuhle tu postavu chci nechat a mám takový, jako já si tak představuju, že jsem byla já Jitka, která byla obalená hlínou nebo hmotou sochařskou a to ze mě odlupujou a teprve ta moje postava je pod tím. A to je strašně jakoby zvláštní pocit, že si říkám, teď jsem třeba někam přišla a jeden známý mi říkal, kde jsi vzala tuhle postavu? A já jsem říkala, já jsem jí měla, akorát jsem jí prostě neviděla. A já jsem ráda, že jsem se aspoň na sebe koukla, jak teda opravdu vypadám. Říkáš hladovka, co si pod tím pojmem člověk představí? Nejedla si vůbec nic, nebo bylo jenom určitý jídlo, určitý tekutiny, které ti šly do těla? Tak na začátku jsem nejedla nic, pila jsem destilovanou vodu, ale to není prostě destilovaná voda, která je u benzinové pumpy, to je destilovaná voda z lékárny, to je voda, která má nejméně informací pro tělo, takže jsem pila jenom vodu. A pak jsem po konzultaci s Jarou Duškem jsme si řekli, že nejlepší hladovky jsou 3denní, kdy to tělo nedostává ten šok tak velikánsky, ale já jsem musela tím šokem projít, aby se mi změnil úplně metabolismus, aby to tělo si netvořilo zásoby. Já už dneska si můžu dát, co chci. Já už dneska si dám klidně dort, dám si svíčkovou, dám si knedlo vepřozelo, dám si toho hrozně málo. A takže jsem nejedla nic, ale potom už ty hladovky, které jsem třeba, kterým mám procházím, teďka zrovna jsem mám za sebou 2 dny, tak to už je tak, že já mám ráda ovoce, takže piju fresh juicy.
Ale freshe opravdu ne, ne, z pixly, to já už vůbec nic takového nepozřu. Nejsem ortodoxně člověk, který by jedl zdravou stravu. Já jim prostě, nebo já jsem přišla na to, že jim to, co mi dělá dobře. To znamená, že teď jsme na společném obědě a já jsem si prostě hovězí maso nedala, protože já už bych ho nestrávila, už je to na mě moc velká síla. A protože jsem snídala, hlad v podstatě nemám, mám chuť. A podepisuju se za větu jste to, co jíte. Protože já přesně to, co jím, tak tím jsem. Navíc jsem ještě teda to podpořila tím, že jsem začala hodně běhat, dělala jsem rychlochůze a loňskou zimou se na to strašně těším, jsem začala běhat maratony, takže jsem se zúčastňovala takových venkovských maratonů, kdy můj rekord je 14 kilometrů, ale to ne, že běžím, já samozřejmě dodělávám takzvaně a řeknu, tohle ta paní už má dost a už volají pohřebáky rovnou, takže vypadám asi hrozně. Ale nicméně dávám ty tratě a dělá mi to hrozně dobře, protože já mám ráda zimu, v teple já nemůžu běhat v létě, protože mě je horko, mě je v zimě dobře. To říká herečka, dabérka, můj dnešní host na Vlnách Orlíku Jitka Sedláčková. My si kromě dobrého jídla dáme teď jednu písničku.